Pane inženýre, hezký večer z Plesku. Já vás zdravím na vašich cestách, vás otravuji, přesto můžu si troufnout vám položit několik otázek ohledně teda platů. Čehokoliv se ptejte, na cokoliv se ptejte. Jasně, tak máme dobrý signál, to je dobrá zpráva zatím. My tady v Česku teď řešíme to, vlastně, že by se mělo poslancům, by se jim tedy měl zvednout plat asi přibližně o 13-14% za situace, kdy Schillerová, bývalá ministryně financí, řekla, že na to teď není vhodná doba, protože se lidem zvedaly daně. Víme, že i s náhradami prezident bere skoro teda, nebo kolem 600 tisíc korun. A hlavně teda, ono to všechno iniciovali soudy tím, že vrátili zpátky nějaký koeficient, který jim měl teda snižovat ty platy, takže teď ve výsledku teda si všichni všechno zvýší, kdo mohou, kdo jsou, jak se říká, u toho lizu, prostě hovorově, zatímco ten průměrný Čech má teda o něco vyšší daně. Jak byste vyhodnotil tuto situaci, kterou Schillerová spatřuje, vlastně nebo jí hodnotí jako, že na to není vhodná doba, protože lid to nepochopí? Důvodů, proč je to skandální, proč je to drzost, já proto těžko hledám slova, těch je přeci víc. Máme vládu, které říkám vláda národní katastrofy, vláda, která skoro 2 roky snižovala lidem svými kroky reálné mzdy, vláda, která za 3 roky fungování udělala skoro 1 bilion dluhů, což je mimochodem třetina celkového dluhu za posledních 30 let. Prostě to je úplně katastrofální vláda a tahle reprezentace považuje za vhodné po všech těch katastrofách, které organizuje pro lidi sami sobě přidat. Je to úplně absurdní, těžko se proto hledají slova, tihle lidé si žádné přidání nezaslouží. Ta opozice hovoří o tom, že by se nicméně ty platy měly zmrazit s tím, že zase minister Jurečka říká otázka, co se stane po tom rozmrazení. A já se teda tomu docela divím, protože přece se nestane nic, akorát budou mít trošku nižší platy, než by měli, kdyby se to nezmrazilo, ale i tak to bude pořád nad inflací. Tak proč oni v tom vidí problém, ti ministři? Tak musí se z toho nějak vymluvit, to je všechno jenom jedna známá říkávala, to jsou jenom řeči na koledu, to je odpoutávání pozornosti, prostě jim se to zalíbilo, tahle myšlenka zcela evidentně a potřebují to nějak neomluvit, okecat skoro přesně řečeno. Vlastně taky se tady řeší to, že ta paní prezidentová, která nevykonává vysokou státní funkci, ale manželku prezidenta, že by měla dostat nějaké v podstatě kapesné teda. A ono se to má vypočítávat z náhrad pro pana prezidenta, který říká, že si umí představit, že ty jeho náhrady budou o něco nižší s tím, že ten rozdíl teda dostane ta jeho paní manželka, s tím, že dřív ovšem se to neřešilo, protože nějak se dohodli ti manžele vlastně. A teď by to měla být samostatná položka, jak vy si toto vysvětlíte? Proč je to najednou tak důležité? Já nechápu, co je k tomu dovedlo. Nicméně ta slova, která jsem říkal v případě zvyšování příjmu politiků, tak ta přesně platí i tady. To je neuvěřitelné, drzé, sprosté, troufalé, neodůvodněné a neodůvodnitelné. To skandál, jedným slovem, to je skandál. A že to dělají politici ve sněmovně, hrůza, že to dělá první dáma, katastrofa. Snad si lidé, kteří tuhle reprezentaci volili, aspoň teď začnou uvědomovat, koho to vlastně podporovali. Ti bývalí prezidenti, máme teda zatím 2 v České republice žijící. Oni 20 let v podstatě, nebo 20 let se nevalorizovali ty výsluhy bývalých prezidentů, ale u prezidenta současného se předpokládá, že k nějaké valorizaci postupně bude docházet. A pravděpodobně já si teda laicky myslím, že by se to mohlo týkat právě i té apanáže pro paní prezidentovou, že to by se teda taky mohlo valorizovat, že to hrozí tady to, jakoby v uvozovkách, že to, o co si poníží náhrady pan prezident, tak to se mu vrátí na té valorizaci a vlastně ta valorizace se bude týkat teda i těch peněz pro paní prezidentovou. Je to možné toto? Já nevím, jaké jsou úvahy v jejich hlavách. Já už jsem to pojmenoval, opakovat to nebudu. Máme žijící 3 první dámy, paní Dášu Havlovou, paní Livii Klausovou a paní Zemanovou a žádná z nich k takové katastrofě nedospěla.
Ještě bych se vás zeptal, v době, kdy věci nemají svoji nominální hodnotu, je to otázka pouze lidské dohody. Od čeho jsou teda odvozovány platy vysokých reprezentantů této země, reprezentantů, že ten prezident prostě bere 600 tisíc vlastně, ale já se domnívám, že třeba i taková paní v pokladně, ta taky přece pracuje v potu tváře, je docela taky dost vlastně i personálně zodpovědná, čili jak by to mělo být takové, aby ten lid to takzvaně vždycky pobral a chápal, čeho se bojí ta paní Schillerová? Že to nepochopí. No tady je přece ten strašný rozpor, kdy oni všechno, co dělají, tak zhoršují situaci občanů a za těchto okolností sami sobě přidávají. Kdyby oni měli nějakou zásluhu, kdyby obnovili ekonomický růst, kdyby přestali zemi zadlužovat, kdyby snižovali daně, prostě kdyby byli prospěšní pro lidi, tak já bych jim žádné velké platy nezáviděl a taky bych takhle neprotestoval proti tomu, že si je chtějí ještě zvýšit. Ale za situaci, kterou oni vytvořili, to je tam důležité, oni tenhle srab ve společnosti oni vytvořili a mají tu drzost, že sami sobě tu situaci chtějí zlepšit. To je přesně ten zásadní rozpor. Tam nenaleznete nic, co by si... Kde je nějaká zásluha, na základě které chtějí víc? Nikde já žádnou nevidím. Jinými slovy, je to neodůvodnitelné, jak jsem to řekl, je to sprosté, drzé, nepřijatelné. Já na tom nacházím jednu jedinou kladnou věc a to je, snad se konečně jejich voličům rozsvítí. Tak já teď nevím, jestli to přesně jmenuje, ale v práci tam se vždycky hovoří o tom koeficientu užitečnosti, dá se to nějak změřit třeba zejména u těch manuálních prací a tak podobně, tak je čistě jenom teoreticky, kdo je úspěšný politik, který si zaslouží teda ty peníze? Když může uvést aspoň jednu věc, kterou za svou politickou kariéru pro lidi udělal. Tak já třeba za sebe říkám, já jsem na počátku 90. let byl jeden z těch, co prosadili vracení zemědělského majetku, 100 000 lidí ten majetek dostali zpátky, 100 000 jiných lidí si za levné peníze koupili družstevní byty například, to už vůbec nikdo netuší, že se to zrodilo na počátku 90. let a že mnoho lidí dneska za 5 milionů prodává to, co za 200 000 koupili poměrně nedávno. Tak já vám jenom uvádím příklad, když ten politik může něco takového říct, čím prospěl, aspoň jednou, kdyby to bylo víckrát, o to lépe, tak pak může přijít s tím, tak já jsem pro vás tady to udělal, prosím vás, tak to ohodnotíme, já si myslím, že by to mělo vypadat takhle, ale když je tam nula, prázdno, nikdy nic pozitivního neudělali, dokonce se dají vyjmenovat případy, kdy škoděj, a oni přicházejí v situaci, kdy prokazatelně škodili a škoděj, že si mají přidat. To je pro mě to absolutně nepřijatelné, to je proti obyčejné logice, to je, já nevím, k čemu to přirovnal, můj dědeček byl zedník, tak bude stavět dům, ten dům spadne a poté, co spadne, on přijde a řekne, a teď bych měl dostat přidáno. Jasně. No tak to je přeci úplně absurdní. To, já si neumím představit, co se jim odehrává v hlavách, jestli to troufají prosazovat. No, slovo drzost je správný, nebo neodůvodnitelnost, no prostě je to strašný. Dneska ministr Jurečka v podstatě v televizi, v tom hlavním proudu, si neuměl představit situaci, že by se přidalo soudcům, ale ne třeba, já nevím, poslancům nebo ministrům. A on to argumentoval tak, že přece není možné to vnímat tak, že by soudci žili v nějakém jiném vesmíru. A toto teda je velmi podle mě taková záhadná věta v podstatě. Proč by měli automaticky dostat vlastně všichni teda v jednu dobu? Nebo čím by to mohlo být podmíněno? Teda jako jaká je tam logika teda politicky za to? Tak teda zaprvé já bych považoval v téhle diskuzi správné, kdybyste uvedli, kolik bere soudce krajského soudu, okresního soudu, nejvyššího soudu, ústavního soudu, aby si lidi uměli představit, co to je za částky a jak jsou ty částky vzdáleny průměrným příjmům v české společnosti. Ona by ta diskuze potom na tohle téma vypadala trošku jinak, protože on nějak se a priori předpokládá, jsou to chudáci, tak já tady říkám, až ta čísla uvidíte, tak budete vědět, že to nejsou chudáci, jo? Tak to za prvé. Za druhé, jak to udělat, aby si nemuseli politici stanovovat platy sami sobě, no to není tak těžký, to stačí do zákona dát výpočet, navázat ty platy
nějakými koeficienty na vývoj průměrného platu například, nebo částečně i na inflaci. To můžete zkonstruovat funkci, ve které bude jeden, dva, tři parametry a bude se to dít automaticky. Dá se předpokládat čistě psychologicky, že by lidi, co rozhodují o svých vlastních platech, že by dokázali sami sobě od huby něco vzít? Já si to skoro neumím představit, prostě psychologicky. Ano, takže každý, ať má kolik chce, vždycky chce dvakrát nebo i pětkrát tolik, to je přeci logické a když se tam lidi podívají, tak jim doporučuju si představit, že tam sedí oni a možná se to bude lišit tím koeficientem, možná jim bude stačit jenom o 50% víc, ale to, že normální člověk odhaduje v 99% případů dospěje k závěru, že by měl být lépe placen, no tak to je úplně univerzální princip, který nastane skoro u každého, jak tady popisuji. Takže tomu bych se nedivil a jediná metoda, jak to vyřešit, je to, co jsem říkal, prostě jednou provždy nahradit hlasování o výši platu těch či o nich, teda zejména, když se hlasuje o svém vlastním platu, tak tam dát paragraf, který tam uvede vzoreček a je to jednou provždy jasné a nemusí se dále hádat. Tam jde jenom o to, aby ten vzoreček opravdu byl objektivní, aby to kopírovalo vývoj ve společnosti. Třeba navázání na ten průměrný plat mi připadá jako docela logické. Já jsem dneska teda hodně čerpal v té besedě s vámi, ty informace beru teda z partie Prima News, teda s chvilou okolností, a tam ta Alena Schillerová řekla, že my tady 50 let máme přibližně stejnou dobu dožití, což teda není úplně přesné, ale tam, kde ona jako asi by to spíš zasáhla, tu postatu je, že máme přibližně stejnou dobu dožití, bohužel ve zdraví. Tam kolem toho 63. 64. roku u mužů, u žen už to začíná být potom problematické, už začínáme být nemocní, postonávat, byť se teda dočínáme třeba 76 let, 82 u žen, ale už jsou tam jako nějaké ty choroby. S tím, že teda já jsem pochopil z té dnešní debaty, že odchod do důchodu by měl být zastropován 67. rokem právě života, ale mezi tím už ti lidi prostě řeší nějaké nemoci a víme, že ta společnost, ta křehká, fragilní, díky těm moderním technologiím dneska je na tom vlastně ještě trošku hůř, než jak to vypadá právě na první pohled. Čili jak byste viděl vlastně perspektivu, dejme tomu, současných 40-tníků, 50-tníků v porovnání teda s těmi ohromnými částkami, co budou vrcholní představitelé, má vůbec smysl si teda v tom národě, jak se říká, spořit na důchod vůbec? No, on ten vývoj je děsivý, to je jediné správné slovo. Prostě to, jak teda zaprvé je potřeba lidem říct to, co bohužel nevědí a často to ani nechtějí vědět. Starobní důchod dostávají od těch, kteří týden předtím zaplatili sociální pojištění, případně daně. Jinými slovy, je to vznešeně, se tomu říká průběžný systém. To, co jeden týden vybereme od jedněch, tak týden na to rozešleme důchodcům. V tomhletom případě samozřejmě všechno stojí na tom, kolik je těch, kteří platí, kolik je těch, kteří přijímají, kolik ti, co platí, v průměru platí a kolik ti, co přijímají, v průměru dostávají. Jo, to je úplně jednoduchá rovnice, kde nalevo je počet platících krát se rovná, na druhé straně je počet přijímajících krát jejich příjmy a to musí hrát, jinak jsou tam dluhy, jako tam bohužel jsou v tuto chvíli. No a skoro bych řekl, všechny politické reprezentace v poslední době zjistily, že žádná metoda, jak ten nesoulad vyřešit, není populární. Zkuste lidem říct, že ty, co platí, mají platit víc. Zkuste lidem říct, že ty, co dostávají, mají dostávat míň. Když, a teď už jsem u toho hlavního, co chci říct, neustále se zhoršuje poměr mezi počtem platících a počtem přijímajících. Jinými slovy, čím dál méně na jednoho důchodce těch, kteří mu ten důchod platí vlastně. Stát se tváří, že to dělá stát, houby, to vlastně ve skutečnosti jsou konkrétní lidé, kteří musí poslat své sociální pojištění, aby Pepa Novák dostal svůj důchod. A to se neustále zhoršuje se to strašně rychlým tempem. Já jsem teď někde zaznamenal, že během příštích 25 let ten počet přispívajících klesne skoro na polovinu vůči jednomu důchodci. No tak
to je úplně jasný, že to je katastrofická situace, ze které vyplývá, že když to takhle bude pokračovat a nikdo nic nebude řešit, prostě protože to není populární, no tak co z toho vyplývá? Že když do toho systému nikdo nezasáhne a nebude chtít, aby ten systém fungoval na dluh, jinými slovy, placený z daní obyvatelstva, no tak ve stejném časovém horizontu za 25 let klesne ten průměrný důchod na polovinu, teď myslím reálná platební síla toho důchodu, na polovinu té současné situace. No tak si představte, jak hodnotí výši důchodu současní důchodci a teď řekněte těm 40 letým, že oni, co se kupní síly, budou mít polovicu. No a pak co z toho vyplývá dál, no, teda já si myslím, že z toho vyplývá to, co z toho vyplývalo naprostou většinu historie. Na prvním místě má být péče toho vlastního člověka, sám o sebe, ono mu to má docházet, že přijde den, kdy toho moc nedostane na nějaký veselý život ve stáří. No a na druhém místě, a to tak bývávalo, ale bohužel to tak není, na druhém místě není stát, na druhém místě je přeci rodina. Rodina byla vždycky ta, která řešila existenci svých stařečků a stařenek. Takže já to vidím jako velice neradostné, nic se s tím neděje a samovolně to jede do neradostné situace důchodců. A poslední otázka, pan Václav Klaus před časem v tom tiskovém salonku ČTK řekl, že si neumí představit žádné systémové opatření, které by tu současnou situaci mohlo napravit. Jste spíše optimista nebo pesimista? No tak on to, co říká, to má doloženo. Tak jestli za 30 let nikdo, možná, že tenkrát se trošku něco ještě dělo v dobách, kdy právě Václav Klaus byl premiérem, tak se tyhle věci docela řešily, přestože to nebylo populární, ale od té doby, někdy odvážím se říct, od nějakého roku 98 do dneška, tak to už máme 26 let, bylo mnoho důchodových komisí, ty vždycky zjistili, co by bylo možné a potřebné a pak zjistili, že to na to není ve sněmovně většina, která by to odhlasovala, takže to všechno byly akademické nerealizované závěry. No a když je to navíc v podmínkách, které jsem vám popsal, protože to, že se zhoršuje poměr mezi platícími a přijímajícími, to platí celou tu historii, akorát teď se to ještě zrychluje, teď prostě přicházejí důchodců přibývá a platících ubývá, tak prostě proto, že jsou určité vlny v porodnosti a tak dále. Zkrátka dobře, teď se to ještě zhoršuje rychleji, než se to zhoršovalo dřív, no ale stejně platí, nikdo s tím nikdy nic neudělal, teď to vypadá, že s tím zase nic neudělá a pak má samozřejmě pravdu, když vidí, že za 20 let s tím nikdo nehnul, tak říkat, že to nevidí realisticky, že by s tím někdo hnul, mně to připadá jako očividné. Jo? Vidím-li vývoj takového systému, tak provedu takzvanou extrapolaci na malé úsy, kam to pojede dál a je to jasné, nic se nestane a katastrofa je jistá. Mm-hmm. Ekonomicky míněno nízké starobní důchody, to je myslím tou katastrofu. Pane Jiříre, díky za rozhovor a přeji vám úspěšné cestování. Jste hodné, já vám taky děkuji, mějte se krásně. Taky, naschledanou, díky moc. Naschledanou. Naschledanou.